Takže vás zdravím u mého dalšího redstone videa. Dnes si ukážeme nějaký další redstone obvody. Takže dnes si ukážeme buzzswitch a opakovače. Zde už jsem si připravil, že budu předvádět červeným blokem vstup a modrým blokem výstup. Takže si sem dojdu a první si ukážeme ten buzzswitch. Takže tady vidíte, tohle je ten buzzswitch. Ten funguje tak, že když já položím jeden blok od něj, nějaký blok, tak on se spustí. On na to bude reagovat. A když dáte dva bloky, tak to reaguje na redstone. Dva bloky od něj, takhle se reaguje na redstone, jo. Takže teď vidíte, když ho rozbiju, reaguje, rozbiju a rozbiju, reaguje. Na to tu mám i takový menší obvod, ve kterém to můžete využít. Že si sem někdo přijde, bude si chtít upéct to, spustí se to a vyteče na ně najednou láva, jo. Pak dá se z toho samozřejmě udělat i něco víc, že třeba se za ním zavřou i dveře a tak dále. Ale tohle to bych si měl teda zadělat. Jinak mi celá mapa schoří, když je ze dřeva. Tak to jsem trochu nedomyslel. No, už to hoří. No, tak to jsem nechtěl. Vlastně ona mi bude takhle zařet furt, že... No tak to já už to budu mít. Tak za to se omlouvám za takovýhle to. To jsem ale fakt teda nečekal, že k tomuhle z tomu něčemu vůbec by mohlo dojít. Jo, takže tamhle vidíte obvod můj i... No ale pokud byste chtěli tuhle tu past vidět někdy, jak se staví, tak mi napište do toho. Do komentářů a já vám ukážu, jak se staví. Ale říkám vám, že tohle je úplně základní past, co se z toho dá udělat. Jdou z toho samozřejmě mnohem lepší obvody. To je ještě tady to hoří. No dobrý. Takže se můžeme přesunout k opakovačům. Pak ke konci vám ukážu, jak se to staví. Takže opakovače. Tohle je první. Opakuje se vám to tady nahoře. Výstupy jsou ty. Počkat. Vstupy, no takhle snad. Takže výstupy, já jsem to označil blbě. Tady má být modrá vlna, protože to jsou vlastně ty. To jsou výstupy. Tady nahoře můžete dát ten výstup tady od toho. A to vám právě znásobí ten zrychlý opakování. Čo? Takže já si to třeba tudy dám. Dám si to k pistonu. Jo a vidíte, jede mi to hrozně rychle. Asi stiším zvuk. Tak, a jedeme to prostě jak len rychle, jo. Tu páčku, jak já jsem tady měl, tak tady mít vůbec nemusíte, protože ta tady je jenom kvůli tomu, aby mi to tady takhle pořád nedělalo tyhle ty blbý zvuky s těma loučema. Tady je další druh opakovače. Takže výstupy máme tady, to jsem zase, já jsem to splet. Já jsem totiž to přepisoval, já jsem měl nejdřív červenou jako výstup a modrou jako vstup, ale pak jsem to vyměnil. Takže tady vám to může vystupovat tady odsáď, tudy to povedete, jo, a zase mi to takhle se zrychlí. A ani to nelaguje server, protože to nejde přes repeatery. Ovšem tohle to už přes repeatery jde. Takže to postavíte takhle a musíte ze začátku tomu dát náboj. Takže takhle budete navádět a tohle to je trochu těžší. Protože tady musí takhle rychle zničit a rychle to tam dát, ono se vám to pak začne opakovat. Ale tenhle ten obvod laguje ten server například, protože jde přes repeatery. A pak tu máme poslední opakováč. A to je tento. Jo, a ten můžete udělat výstup tady odtud. Tady odtud, tady z těch dvou stran. A to je všechno. To je už všechno z víc stran, už to výstup nejde udělat. Pak můžete ještě zloučit, ale to by vám nepravidelně se opakovalo. No a teď si předvedeme teda, jak se to staví. Takže já ještě zruším tohle z toho. Tohle. A jdeme si ukázat teda, jak se to staví. Takže začneme s buzzswitchem. Takže tady si umístíme takhle ten piston. Dáme si tam nějaký blok. Tady bude redstone torch. Tudy vám povede redstone. Tady musí být repeater. A
ty bloky, tak vám musí vést nad ten blok, který má ten který drží ten piston. Tady bude redstone torch a tudy vám povede redstone. Jo, a vidíte, pak už vám to funguje. Funguje to i nahoře na tom bloku, funguje to i pod ním, pod tím blokem, teď jsem si ho zničil. Jo, prostě i pod tím blokem, vidíte, teď se spustil, teď taky. No a vyvádět ten, budete tady odsaď, takže tudy třeba, tudy, takhle. Takže já si dám ještě den. A tohle z toho by tady vůbec třeba nemuselo být. Ani tohle z toho. Protože pak by vám to fungovalo, ale už by se to nevracelo, protože tam to je vlastně i v opakování. Takže by se takhle měli jenom na jedno použití a pak už by se vám to nevrátilo ani nic. Takže lepší je to udělat s tím opakováním, tohle z toho je docela k ničemu. Tak, teď si ukážeme jedno z těch jednodušších opakovačů, ten se dělá takhle. Tady dáte takhle ten redstone na blok, okolo dáte takhle torče a na ně dáte jenom bloky. Jo, oni vám vyhasnou nejspíš, takže si to tam dáte pak akorát jednu a už se vám to začne zase opakovat, jo, vidíte. Pak tu máme ten další opakováč, ten je jaký docela jednoduchý, je docela používaný. Takže tenhle ten si zničím. Tak, ten se staví takhle. Tak, tady budou redstone torče. Tady bude takhle redstone a už ho máte. Může to být i tak, že tady uprostřed vám povede ještě ten obvod, že vlastně to nemusíte mít takhle prohloubený tam. Tak jo, ten zničím. A jdeme na další a taky na poslední. Vlastně ještě pak je tady tenhle. Takže ještě na předposlední, takže tady budou takhle dva bloky. Tady vám povede redstone, tady budete mít redstone torče. A na ty redstone torče dáte takhle ty. Ten je taky docela jednoduchý, jak vám to může takhle zasnout, takže prostě jenom jednu torč vyměníte a už vám to zase funguje. A potom tu máme ten poslední. A ten máme vlastně takto se staví. Jo, a máte opak akorát napájíte. Jo, já jsem dal obě dvě takhle. A teďka už akorát rychle vyměníte ten. No, teď se mi to zrovna nepovedlo. Teď. Jo, a takhle se to prostě začne opakovat. No a to by asi tak k dnešnímu dílu bylo všechno. A já se s vámi teda pro dnešek loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like a odběr, ať víme, že máme točit dál. Takže já se s vámi loučím.